Jaké jsou vaše priority co by stínového ministra vnitra? Tak my chceme důsledně poukazovat na nepravosti, které se předpokládám stejně jako v minulém období budou objevovat na úrovni ministerstva vnitra. Chceme také na pomoci podpořit návrhy zákonů, které považujeme za prospěšné v boji s korupcí a zároveň chceme předkládat své vlastní návrhy a alternativy. Já myslím, že je velkou chybou, když pan Jón odstoupil od návrhu, který navrhovala nejen sociální demokracie, ale i strana Věci veřejné, to je zákaz anonymních akcí a my se budeme snažit připomenout mu mimo jiné i tyto návrhy a pokusit se je prosadit.